každýho, který se obrátí k němu. A my jsme se obrátili k němu a měli bychom poznat tu jeho lásku. Víte, kdy poprvé, když každý, ať si vzpomene, když přijímal Ježíše do svého srdce. Každý, ať si vzpomene, jak stál, nebo seděl, nebo klečel, nebo ležel u přijímání. A jak se ho dotknul Duch Svatý. Jak skrze něho, já si pamatuju, jak většina lidí začalo brečet. Proč? Protože je to bolelo. Proč jste brečeli? Že vás to bolelo? Nebo brečeli jste proto, že jste to nechtěli? Protože většinou, když vidíme lidi, že brečejí, tak můj nový nápad, je, ducha, bolí něco. Jo, takové věci si myslíme. Ale proč brečíme, když máme ještě do svého srdce? Protože prochází skrze nás, skrze naše tělo, prochází jeho láska. A neumíme se udržet. Neumíme se udržet, když se nás dotkne Bůh. A začneme brečet. A to je prožití jeho doteku. To je prožití jeho lásky, to je poznání, jak on mě miluje. Protože člověk, který přijímá, on říká sám, já jsem nepřišel pro zdraví, ale přišel jsem pro nemocný. Jo? A my jsme byli nemocní a on nás přišel uzdravit. A když přichází uzdravení, tak přichází emoce, radost. Jo? A vytřísknou nám slzy, když přijímáme, když se nás potýká Bůh. Jo? Protože nikdo, žádný člověk tohle nedokáže. Nikdo. Jo? Může, když říkáme, ten je požehnaný, jo, ale pojďme, ale je požehnaný jenom skrze Krista, skrze Boha. Člověk je jenom člověk. Jo? A každý člověk, když na vás položí ruce, jo, tak si myslíte, jo, on takovou sílu má, nemá. Žádný člověk nemá sílu, má sílu opravdu jenom Bůh. A on jedná v nás. On skrze nás se dotýká lidi. On si vybírá lidi, on si vybere člověka a skrze toho člověka se dotkne tebe. Ale za to my neděkujeme tomu člověku, ale děkujeme Bohu. Děkujeme Bohu, že se nás vůbec dotknul. Víte proč? Takové věci mluvím, protože se blíže Velikonoce. Blíže se Velikonoce, kdy náš Pán vstal z mrtvých. A měli bychom si jeho připomínat, protože to jsou největší svátky křesťanský. Velikonoce jsou největší křesťanský svátky. Jo? A já je miluju. Víte, proč je miluju? Protože náš Pán zvítězil nad smrtí. A já nemusím umřít. Nemusím. To říká, že musím umřít. Jo? Hodně lidí vám řekne, každý umírá. Každý zemře. Já říkám, je to pravda, ale já nemusím umřít. Protože já jsem odezdal život Kristu. A Kristus mi říká, samozřejmě nejenom mě, i vám říká, kdo ztratí svůj život pro mě, tak jej nalezne. Jo? A my jsme nalezli život v Kristu. On žije v nás. A my bychom mu měli děkovat dennodenně, každý den. Každý den mu děkovat za jeho lásku, jak nás miloval. Že on šel na ten kříž a položil svůj život za nás. On vytrpěl to, co jsme si zasloužili my. Každý nás si zasloužil aspoň pár rán tím týče, co on. Každý z nás by si zasloužil párkrát plivnout. No, každý z nás by si zasloužil aspoň na minutu, nebo aspoň na sekundy, na nějaký tu korunu. No, víte proč? Protože jsme zřešili. A za každý hřích je smrt. Každý z nás šel do pekla, nebýt našel Pána. Jeho lásky. Nebýt toho, co on pro nás udělal, tak jsme ztraceni. Tak, jak
jak jsou ztracení lidi z tajného světa, který našeho Pána nepoznali. Ale chvála Pánu za to, že Bůh se nás dotkl a že jsme procitli. Najednou jsme začali vidět, najednou jsme začali slyšet. Najednou, když někomu říkám, teď o Bohu, když se bavíme o Bohu, tak usmívá se na to. A předtím byl zamračený, nechtěl slyšet a dej mi pokoj s Bohem, jo? A co to vlastně mluvíš, jo? Nerozuměl. Víte, jak Bůh nás mění? A Bůh mění každého člověka podle toho, jak on chce. Ale my jsme měli být jeho obraz, protože k tomu nás on stvořil. Ale co je teď? A co je teď? Teď je shromáždění Božího lidu. Tady se sešli lidi, kteří milují Ježíše, který ho mají ve svém srdci, který se dotknul Duch Svatý. Ty, který nesedějí doma, ale který chtějí slyšet Boží slovo, který chtějí se setkat s Bohem. Ty tady sedějí. Takže co máme dělat, když se sejde Boží lid? Co máme dělat? Máme ho vyvyšovat svým životem. Svým životem já musím vyvyšovat Boha. Já nemusím jenom o něm mluvit, ale svým chováním, svým životem ho musím pozvedávat, ukazovat tu jeho slávu, ukazovat slávu, jak on je slavný v mým životě, jak on si mě povolal ke službě a jak já mu sloužím. Sloužím mu v pokoře, v lásce, v trpělivosti, v pokoji. Takhle si mě povolal a takhle si povolává každého z vás. Každého. On opravdu každého si povolává. On si nevybírá, ten mi bude sloužit, ten mi bude sloužit, ten ne. On si povolává každého z nás. Protože jsme mu uvěřili. Uvěřili jsme tomu, co on pro nás udělal. Takže radujme se i z těžkých chvíl, které přijdou do našich životů. Protože jenom každý den slunce nesvítí. Jednou je hezký, po druhý tam prší, zima, větrno. Každý den je jiný. A věřte, že i křesťanský život je každý den jiný. I shromáždění je každý jiný. I setkání Božího lidu je každý jiný. Nemusíme pořád dělat stejné věci. Bůh chce, aby jsme byli svobodní. Já když někdo mi řekne, tady budeš stát a takhle bude zpívat. Opravdu takhle budu zpívat v Kristu? Ne. Takhle zpívat já nebudu. Nebo když mi něco řekne, ale tohle řekni, ale tam to už neříkej. Tak jsem svobodný? Nejsem. Já musím být svobodný. Bůh mi dal svobodu. A nikdo mi tu svobodu neveme. A věřte, nikdo vám tu svobodu neveme. Nikdo. Kdyby vás zavřeli. Kdybyste byli ve vězení. Ale svoboda vašeho srdce je stejná, kterou vám dal Bůh. A tu si držte. Svoboda je něco pro tady svět, něco nepředstavitelný. Ale pro nás, který jsme poznali našeho Pána, jak on nám vydobil svobodu na kříži. My si tu svobodu nenecháme od nikoho vzít. My si tu jeho lásku nenecháme od nikoho vzít. Protože on nám ji dal a my ji máme. Akorát tomu musíte uvěřit. Uvěřte tomu, že v nás přebývá Bůh. Uvěřte tomu, že Bůh vešel do vašich životů. A opravdu tam je. Je tam. Jenom tomu uvěřte, že Ježíš Kristus se vás dotknul. Uvěřte tomu, že Bůh je pořád s námi. Cokoliv dělá, kam se pohnu, Bůh všude chodí se mnou. Tak jak maminka chodí všude s miminkem, dává pozor na miminko. Dává pozor, aby se mu něco nestalo. No.
taky Bůh všude je s námi. Proč? A zase se vracíme k tomu. Víte proč? Proč? Já neslyším. Že vás miluje? Co jste řekli? Že nás miluje! Že miluje vás? Nahlas! Že nás miluje! Miluje nás! Proto se o nás stará. Proto nedopustí opravdu zkoušku, kterou bychom nezvládli. Nezvládneš něco v Kristu? Je opravdu věc, kterou bychom nezvládli v Kristu? Je. Proč? Protože Bůh říká, když já jsem s tebou, kdo je proti nám? Kdo? Nikdo. Takže haleluja! Haleluja! Amen. Potřebujeme modlitbu